Ahoj všem, nebo jak Maďaři říkají, sziasztok. Dnes večer jsem vzal auto a dojel jsem do klubu, protože dneska hraju zrovna, vždycky DJuju. Je to v klubu Radost FX, klubu, který se nachází na IP Pavlova. Fantastický klub, do kterého jsem vlastně začal chodit úplně ze všeho nejdřív. Asi v 15 letech jsem tady byl na takový party, která ani nebyla hudební party, ale tehdy hodně frčelo, protože majitel Radosti je takovej docela ujetej člověk do UFO, tak byla tady taková UFO party a promítal se tady jeden film. Já jsem v 15-16 letech tady byl a do dneška mi to utkvělo v paměti, vzpomínám na to. No a potom jsem začal chodit na akce, na party, tady jsem se vlastně naučil vnímat ten vývoj party. Vlastně od začátku se tady hrála vždycky taková houpavá houseová muzika a postupně se zrychlovalo. No prostě je to takové moje klubové dětství tady. Bohužel v současné době už Radost sice funguje, ale soustředí se spíš na R&B akce ve čtvrtek a v sobotu jsou tady velké akce, kdy přijde spousta černochů, blondýnky, žije to tady, ale přece jenom už trošku jiným stylem, než bych se třeba já rád bavil. Pátky jsou tady vyhrazeny pro taneční hudbu jako takovou, tady house a tech house, jenomže sem nikdo nechodí, protože o tom málo kdo ví. Takže možná, že teď tato reklama trošku klubu pomůže. Určitě by to stálo za to, protože ten klub je opravdu vynikající. Ta lokalita je výborná, jsou tady tramvaje noční, takže můžete kdykoliv odejít a jet tramvají po celé Praze. Není tady vůbec žádný vstup, to je taková novinka asi pro tohleto léto. Jsou tady výborní barmani, dělají tady dobrý drinky, dokonce tady mají i, nebo aspoň mývali, nevím jak je to teď, možná bych se mohl podívat, vidím, že menu bylo trošku předěláno. Každopádně tady měli koktejly pojmenované podle DJů, kteří tady hráli, to znamená loutka, tráva a bydlo, takže jste si mohli dát třeba koktejl bydlo. Tehdy to prostě, myslím, bylo hodně vhodné a tehdy ty lidi opravdu tato jména hodně uznávali a klidně si dali ten drink podle nich. Já dneska budu hrát pro asi, kolik tam bylo lidí, no, takových možná 20-30. Doufám, že ještě přijdou. No a doufám, že se to povede, no, tak zase víte trošku víc. Pokud se vám líbil tenhle ten díl mého YouTube videoblogu, tak nezapomeňte mi na Facebooku třeba dát like nebo na YouTube tohle. No a pokud nelíbil, tak to nikomu neříkejte. Čau. A když jsme byli u těch barů, tak teď jsem u baru, kde obsluhuje barman, který ho znám už opravdu leta. Možná když jsem tady byl v těch 15-16 letech, tak on už tady byl. Myslím, že mu je takovejch, no myslím, že mu bude tak přes 150. Ale vypadá pořád stejně. Vypadá pořád na těch 30, možná 35 maximálně. No a objednal jsem si u něj nějaký koktejl. Vůbec nevím jaký, ale řekl jsem, to bych asi tak chtěl a on už dobře ví a už to míchá. Takže pokud do Radosti, tak u tohle toho člověka si musíte objednat koktejl.